Na úvod je nutno poznamenat, že kostel je v majetku města Hradce Králové od roku 1935, kdy do Hradce Králové byl dovezen nikoliv jako kostel, aby doplnil soubor kostelů, ale jako památník padlým v první světové válce. O tomto nám svědčí pamětní cedule, která je na vstupní brance. Na té pamětní ceduli je také zmíněno jméno starosty Pilnáčka, z jehož nevyplacené odměny ten kostel byl zakoupen. Historie toho kostelíka, co se týká jeho umístění v Hradci Králové, je naprosto ojedinělá. Od myšlenky přestěhovat jej ze Slovenska do Hradce, vyřídit formality na Slovensku, vyřídit formality v Čechách, převozu a znovu postavení uplynuly 3 měsíce nebo 3,5 měsíce. Myslím si, že je to naprosto pro nás neuvěřitelná doba a platí-li tedy jakési rčení historia magistra Víté, tak se rozhodně máme co učit. Doufejme, že tady kostel bude stát dalších nejméně 100 let a doufejme, že bude mít hodně nadšených návštěvníků.